Čau lidi, Kazma, Bruno, Raní Mejdan. Máme tady další videoblog přímo ze studia. No a pokud se to nevěděli, tak můj kolega Bruno není jenom moderátor, ale je i docela zdatný technik. A my vám konečně ukážeme, co je v místnosti Finebot. V tajné místnosti Finebot je totiž srdce celého rádia. Tady je Serebrovna. Ahoj Bruno. Čau, hoští. Co tady děláš? Prosím tě, jsem vůbec nechoď, Kazmo. Nechoď sem, protože víš, jak to je, tohle je srdce celého rádia a kdyby se tady něco stalo, tak celý rádio v celé republice bude bez proudu, nic nebude hrát a já bych byl nerad, aby jsem chytil nepovolený lidi. Já tady jenom vyměním jednu elektronku a hned budeme natáčet videoblog, vydrž, jo? Jo, tak to já jdu radši pryč. Díky. Ježišmarja, to jsou ofrky tohle teda. No, počkáme na Bruna, tady máme semafor, počkáme na Bruna. Co to? Ty vole! Co je? Bacha, uni, tyhle pruser! Co je? Pruser, promiň! Co je, vole? Co je? Co je? Vypadni, vypadni, pruši! Co je? Vypadni! Nechod se, zmysk!